Ježišmarja. Celek. To je jenom pro vás. Kdybyste nevěděli, Honza vám to musí natočit. Je to merunka. Kolo, kolo, mlýnský, za 4. Se to na nás žene. Ale to je v plánu, Honzo. To je v plánu všechno. To je všechno v plánu. Radar mluvil jasně. Jo, plán vychází. Nezmoknem, všemu se vyhneme. Jen ten vítr, ten tam nebyl ve 2. Ten přišel. Koupil si dron, si totiž myslí na starý kolenák je mladý. Ale on si tady lítá s letadýlkem. Je to blízko. Jsme v džungli, Mojko. Jsme v džungli. Tak jsme šli správně. Kostel. Asi jo, asi už nám to vysereme. Bojí se, aby neupadl. Kolena už nejsou, co to bývalo. Podlomí se a Ještě nevidím, co to je. dron udělá pápa. Tak na to jenom tupni. Viděli jste to? Teďka to netoč, vole. Už jsem si ale přál taštičku. Za chvíli bude sváteček. Viď, maličko? Já tohle nechceš, aby viděl nikdo, co děláš. Za chvíli bude sváteček a dostanu DJI taštičku. Dronař, do bublinek. Jo. Počkej. Zapraskám. Teď já musím natočit, co to s ním dělá. Ještě pak bych mohl natočit. Tam ty 2 hrby. Já nejdu na žádný hrby. Ne, no to z dálky.